Výzkumný ústav vodohospodářský v Praze. Ve skupině hydrotechnického výzkumu se zkoušejí projekty vodních staveb. František Hejný a doktor Novák sledují provzdušování přepadající vody. Doktor Lískovec zkouší činnost vody na vyrovnávacím stupni přehrady při průtoku, který odpovídá množství 1500 kubických metrů za vteřinu. Důležité je měření tlaků na přepadovou plochu přehrady. Zatěžkávací zkouška při velké vodě. Nyní odpovídá průtok vody množství 3000 kubických metrů za vteřinu. Na modelech se nejen přezkoušejí projekty staveb, ale docílí se i konstrukčních zlepšení a velkých úspor. Výzkum umožnil na jedné z přehrad úsporu 25 milionů korun. Technici a vědečtí pracovníci ústavu urychlují v nadplánu výzkumné práce a tím i výstavbu a dokončení velkých staveb Gottwaldovy pětiletky. Po celé naší republice rostou desítky ohromných vodních děl a řada se jich dokončuje. Nová přehrada a elektrárna na Chrudimce bude již na konci čtvrtého roku pětiletky vyrábět elektrickou energii pro nové továrny. Kladenské uhlobarony a kapitalistické vládce první republiky nikdy nezajímalo, že kladenské dělnické ženy museli stát ve frontě na vodu. Lacinější než stavba vodovodu pro dělníky byly řetězy na pumpy. Teprve když vzal vládu do svých rukou pracující lid, bylo rozhodnuto vystavět na Klíčavě vodní dílo. Údolní přehradu a úpravnu vody s velkým skupinovým vodovodem pro celou oblast. Ačkoliv bude stavba dokončena teprve ke konci první pětiletky, zavázali se zaměstnanci, že již 1. máje letošního roku poteče z nového zdroje první voda do Kladna. Parta zedníků v čele se soudruhem Machem, vynikající betonář Jon, stejně tak jako montér Neibert i ostatní soudruzi své závazky čestně splnili. Neuvěřitelné se stalo skutečností. Údolí Klíčavě je jedno staveniště a přece část zařízení je schopna provozu. Patron stavby, náměstek předsedy vlády soudruh Firlinger, spustil čerpadlo. Splněným závazkům je nedostatek pitné vody na Kladně již z části odstraněn. O půl druhého roku dříve, než bude celá stavba dána plně do provozu.